Týden před volbou nového rektora Univerzity Palackého dostala celá akademická obec na 3 hodiny rektorské volno. Aule právnické fakulty představovali své vize o vedení univerzity 2 kandidáti na nejvyšší akademickou funkci. Současný rektor profesor Miroslav Mašláň a jeho oponent vedoucí katedry historie profesor Jaroslav Miller. My jsme se během volna vydali zjistit, jaký mají na volbu rektora názor studenti. No tak to rovnou můžete smazat, já nevím ani kdo tam je. Já vůbec neznám, kdo je ve vedení, takže vůbec nevím. Vím, že teda teďka kvůli tomu bylo to volno, to je tak asi tak všechno, co ohledně toho vím. Já jako student řádovej, tak si myslím, že pro mě by se nic nezměnilo. Z 16 dotázaných znala jména obou kandidátů jen jedna studentka. O budoucím rektorovi rozhodne akademický senát už ve středu 16. října.